Tip the bomb into my mouth. Be famous, bone. We got my chalk coming. Gonna be son of a gun. Gonna be for the women. Jump and shout. Damn, what is now? What is all about? Přátelé, zdraví vás Matěj Ptašek u dnešního videa recenze na foukací harmoniku Pentaharp. Zatím držím v ruce klasickou richtrovku, klasickou bluzovku v richtrově systému lazení, která vám umožní hrát v druhé poloze bluzové fláky, jako je například Hučiku Čimen, který právě zazněl. Nicméně občas se může stát, že lidé, kteří celý život hrají na harmonice v první poloze a nejsou zvyklí na polohu druhou, můžou mít problém nejen se samotnou technikou hraní v druhé poloze, která obsahuje mixolydickou stupnici, ale rovněž můžou mít problém s bendingem. Firma Honer přišla s originálním řešením pro všechny lidi, kteří mají rádi blues, ale přitom jsou velmi dobří v první poloze a problémy mají s polohou druhou a s bendingem jako takovým. To znamená, že blue tóny, bendované tóny jsou již obsaženy v této harmonice. V podstatě vtip je v tom, že hrajete v první poloze polohu druhou a potom to zní takto. Gypsy woman to my mother. Be famous, bone. Goodbye, child coming. Gonna be son of a gun. Gonna marry pretty women. Jump and shout. Time what is now, what is all about. Zkrátka Hučiku Čimen může zahrát i člověk, který celý život hrál v první poloze, třeba u ohníčku, s trampama, v hospodě, hrál se lidové písničky, populární písničky, ale nikdy nehrál blues a neumí správně bendovat tóny. Pro tohoto člověka je pentaharp naprosto ideálním řešením. Mějte se, smějte se a někdy u dalšího videa nových produktů firmy Honer. Na viděnou, se na vás těší Matěj Ptašek.